Matchbox. Svět pro každého milovníka aut. Dnes se podíváme na auta, která pracují na stavbě dálnice. Poznáme svět stavebních obrů. Čau, ahoj. Každý má rád rychlou jízdu a taky stavění. A tak se pojďme společně podívat na to, jak se staví opravdová dálnice. Na začátku stavby jsou pozemní práce. Dochází ke srovnání terénu. Bez toho by finální dálnice byla jako lochnická dráha plná boulí. V této chvíli jsou králové na stavbě náklaďáky. Najdeme tu třeba náklaďák Scania. Je to sklápěč, který dokáže najednou odvést 13 tun nákladu. Grader. Samojízdní stavební stroj, který nic nezastaví. Ať je před ním cokoliv, za ním zůstává jen dokonale rovný terén. Páni, tohle je kolové rypadlo a s těžkou hlínou si poradí lépe než vy se lžící a miskou kaše. Pro zajímavost, pomocí ramene se svahovou lopatou dokáže naložit až 2 tuny hlíny najednou. Tenhle titán, to je vrtací souprava. Piloty, betonové sloupy, zaráží do země stejně snadno jako nějaký starověký bůh. Nasázení stromku na zahradě se ale moc nehodí. Urovnaná hlína se musí pořádně udusat válcem. Tady se dají hrát už i kuličky. Tohle vozítko určitě nemůže předjet ani dětskou tříkolku. Jo, je to finisher na asfaltovo-betonové směsi. Bez něj by to tu fakt nešlo. Má za úkol rovnoměrně nanášet směs asfaltu a betonu na uválcovaný povrch. Právě tato směs je základem pro dokonalý povrch dálnice. Koukejte na tu přesnost. Možná je jak šnek, ale odvádí neuvěřitelnou práci. S tou helmou si připadám jako tvrďák. Z výšky vypadá stavba dálnice jako nějaké dokonale organizované mraveniště. Každý má své místo a své úkoly. Tenhle stroj miluju. Je to žehlička a váleček na nudle v jednom. Jen domů by se mi asi bohužel nevešel. Alespoň, že pro podobné nadšence jako je Tom, existují i kapesní vydání. A tohle je Bobcat Rys, nejroztomilejší stroj na stavbě. Je to takový malý svižný stavební trpaslík. A tady je v roli dálniční uklízečky. Odstraňuje z asfaltu všechny možné zbytky a úlomky. Pozor! Tady máme ještě zaparkovaný dávkovač pojiv, který přidává do hlíny přísady, aby byla dost pevná. Provedl jsem ještě matchbox test. Nám to spíše připadá, že Tom neodolal a chtěl si tu práci na dálnici zkusit alespoň s malými modely. Tak a je hotovo. Stavební stroje jedou v jednom šiku na další štaci. Za nimi zůstává nová nádherná cesta. Když se dobře domluvíme, potkáme se spolu na zbrusu nové benzínové stanici. Auta natankují benzín, naftu nebo dobíjí baterky. A my si dáme třeba zmrzlinu. Nebo šlofíka, jako tady Tom. A co myslíte? O čem se zdá v noci stavařům? O betonu. Příště se spolu podíváme do elektrárny a zjistíme, jak se vyrábí elektrická energie.